Tak a nyní jdeme k dnešním zprávám. Já přeskočím ten přehled a pojďme se nejprve podívat do Německa. Stále více společností v Německu bankrotuje. V Německu probíhá rekordně vysoká vlna bankrotů. Počet měsíčních bankrotů dosahuje dalšího měsíčního rekordu. Zemí se valí skutečná vlna bankrotů. Německo se může pyšnit novým smutným rekordem a smutek pozitivní rozhodně není, zejména co se hospodářství týká. Podle nových studií je počet bankrotů v Německu extrémně vysoký a takový zatím bohužel zůstane. Postiženy jsou i společnosti v takzvaných klíčových odvětvích. Nový rekord byl dosažen v březnu tohoto roku s 1297 případy. Po celé měsíce se totiž míra bankrotů pohybovala okolo 1000 případů měsíčně, což je sice tragické, ovšem nyní přichází skutečný smutek. Současný vysoký počet bankrotů odráží výrazně zvýšené náklady, zejména prudký nárůst úrokových sazeb u firemních úvěrů. To vysvětlil pro server Focus online ekonom IVH Stephen Miller, profesor na univerzitě v Magdeburgu. Pokračuje tak trend z roku 2023. Statistici podle konečných výsledků nahlásili za loňský rok 17 814 insolvencí firem, o 22,1% více než v roce 2022. Od zahájení průzkumu v roce 2016 nikdy nebylo více měsíčních bankrotů. Kromě důvodů, jako je slabá ekonomika a vysoké ceny energií, se také říká, že jsou to následky období tzv. Koronavirové pandemie. Navíc je třeba připomenout, že výrazně prudce vzrostly úrokové sazby firemních úvěrů. No a máme tady jeden příklad z Duisburgu. Tam se má snížit výroba o 22%. ThyssenKrupp chce v Německu omezit průmyslovou výrobu. Skupina ThyssenKrupp chce snížit svou průmyslovou výrobu v závodě Duisburg zhruba o 22%. Předpokládá se, že dojde k propouštění z provozních důvodů. No a důvody? Slabá ekonomika a vysoké ceny energií. Každý den se objevují nové titulky o deindustrializaci Německa. Nyní chce skupina ThyssenKrupp snížit svou průmyslovou výrobu v závodě Duisburg. Předpokládá se, že dojde k propuštění z provozních důvodů. ThyssenKrupp je pro Duisburg důležitým zaměstnavatelem. Důvodem tohoto vývoje je pomalá ekonomika a vysoké ceny energií. Číně je také těžké konkurovat ekologičtějším produktům, protože tamní průmysl je dotován státem, ovšem ne v oblasti klimatu. Nebezpečná represe Bruselu proti opozici srovnatelná s komunistickou Čínou. Nyní se trošku podíváme do EU. Bruselská policejní akce rozprášila konferenci konzervativních politiků. Včera v úterý vtrhla bruselská policie na konferenci konzervativních politiků Evropské unie a nechala jednoduše akci zrušit. Mezi účastníky byli maďarský premiér Viktor Orbán a britský politik pro Brexit Nigel Farage. Farage popisuje tuto policejní akci jako pobuřující událost. Nervy některých unijních technokratů a starých stranických představitelů v bruselských slonovinových věžích jsou očividně úplně roztřepené. Bojí se o svá koryta a o moc. Obávají se, že se prognózy a volební předpovědi potvrdí ve volbách do Evropského parlamentu a že se budou muset vzdát svých velmi slušně placených korýtek, která bohatě doplňují daňoví poplatníci. Tento strach požírá poslední zbytky jejich duší a s ním i poslední zbytky jejich chápání demokracie. Jiné vysvětlení pro včerejší akci prostě neexistuje. Starosta San José Tenode, narozený v Turecku, socialista jménem Emir Kir,
nasadil masivní policejní síly, aby zaútočili a rozbili setkání konzervativních politiků. Turecký socialista odůvodnil zrušení konference údajnými důvody veřejné bezpečnosti. Podle novinových zpráv však není známo, zda se objednávka tohoto policejního útoku zrodila z vlastní bídy. Lze si také představit, že příkaz k nasazení byl dán od vyššího orgánu. Bruselská policie podniká kroky k zastavení kontroverzní národní konzervativní konference NAT Cons, která se koná v úterý v sále Klerič v bruselské obci San José Tenode na příkaz starosty Emira Kira. Starosta vydal policejní příkaz, že konference se nemůže konat na území San José. Organizace vlastníka místa byla oficiálně informována, že akce nemůže pokračovat, jak řekl mluvčí policejní zóny Brusel server pro The Brussels Times. Kolem 13. hodiny policie zjišťovala, jaké kroky je třeba podniknout k zastavení akce a zároveň zajistit zachování veřejného pořádku a bezpečnosti. Citát: pokud dojde k rozhodnutí použít větší sílu, aby nás zastavili, mohu vás ujistit, že zítra budeme pokračovat na jiném místě. To oznámil na pódiu jeden z organizátorů. Nigel Farage, který na konferenci kolem 13. hodiny promluvil na pódiu, oznámil účastníkům, že akce bude ukončena. Citát: co se děje, když mluvíme, je to, že majitel hotelu přijímá telefonáty od místního starosty, policie je vyzývána, aby přišla a ukončila tuto konferenci. Dokonce mluvili s kuchaři, takže jídlo nedorazilo. Nedorazili ani talíře. Nejhorší ze všeho je, že nedorazily nápoje, řekl Farage, ale neměl bych si z toho dělat legraci, protože majiteli řekli, že pokud bude pokračovat v této konferenci, skončí se svým podnikáním a může se údajně vystavit i dalším právním postihům. V 18 hodin belgický premiér Alexander de Croo v příspěvku na sociálních sítích označil ukončení akce za nepřijatelné. Obecní autonomie je základním kamenem naší demokracie, ale nikdy nemůže přehlasovat belgickou ústavu zaručující svobodu slova a pokojné shromažďování, a to již od roku 1830. Zákaz politických setkání je protiústavní. Mezi nejvýznamnější účastníky této konference patřili, jak bylo zmíněno, maďarský premiér Viktor Orbán a samotný pan Brexit Nigel Farage. Oba nejsou nutně politici, kteří jsou zvláště oblíbení u představitelů starých stran. Brexitem Farage jasně ukázal meze všemohoucnosti a expanze Evropské unie a budou k němu chovat zášť na věčnost. A Orbán je téměř posledním šéfem vlád v Evropské unii, který primárně hájí zájmy svého lidu, a Evropská unie zde jednoznačně přiřazuje nižší příčky. Byl to právě Nigel Farage, kdo informoval ostatní účastníky konference o hrozící policejní akci. Farage médiím řekl, že takový útok ještě nezažil a událost nazval pobuřující. No a já k tomu jen dodám, jo, my už s tím své zkušenosti máme. Temná strana větrné energie. Větrné turbíny jsou všudy přítomné symboly požadovaného energetického přechodu. Ale zatímco jsou některými oslavovány jako řešení, při bližším zkoumání se ukazují jako zdroj problémů a škod, o kterých se málo mluví. Lopatka větrné turbíny se může v reklamních prospektech jevit jako hladká a bílá, ale po nějaké době používání připomíná spíše ohlodanou kost. Realita za lesklými obrázky je děsivá. Povrchy křídel erodují vlivem UV záření, teplotních změn a dopadů prachových částic, dešťových kapek, hmyzu a ptačích těl.
Tato abraze vytváří mikroplasty a nanoplasty, které se dostávají do životního prostředí a mají potenciálně vážné účinky na zdraví lidí a zvířat. Byl tam relevantní komentář k tomu v kontrafunku. Materiály listů rotoru navíc obsahují vysoce toxické látky jako bisfenol A, které se uvolňují při erozi a znečišťují životní prostředí. Existuje také řada dalších problémů a rizik, od neefektivní výroby elektřiny v lokalitách s nedostatečným výnosem větru přes potřebu záložních elektráren až po enormní ekologický dopad výroby, provozu a likvidace systému. Často je přehlížena zbytečnost hromadné výroby větrné energie v místech s nedostatečným větrným potenciálem, stejně jako problémy s ukládáním přebytečné energie ve větrných dnech a ztráty na vedení na velké vzdálenosti. Větrné turbíny navíc způsobují emise vysoce toxických maziv v gondole a představují nevyřešený problém s recyklací lopatek rotoru, které končí jako nebezpečný odpad. Znepokojivý je také ekologický dopad na ptáky, tedy dravce, netopíry a populace hmyzu, stejně jako vysychání půdy v okolí zařízení a obecný vliv na mikroklima. Degradace krajiny a ztráta lesních ploch dále přispívají k odcizení přírody a životního prostředí. Kromě ekologických rizik by se neměly podceňovat ani ekonomické důsledky. Enormní nárůst ceny elektřiny, s ním spojená ztráta blahobytu a migrace energeticky náročných průmyslových odvětví jsou jen několika případy toho, jak větrná energie ohrožuje živobytí mnoha lidí. Navzdory těmto problémům a rizikům politici a zejména společnosti nadále spoléhají na hromadné větrné turbíny, v neposlední řadě kvůli finančnímu zisku na úkor životního prostředí a komunity. Ekologické, zdravotní a ekonomické důsledky jsou často ignorovány nebo bagatelizovány. Je na čase přiznat si temnou stránku větrné energie a vážně uvažovat o alternativních řešeních energetického přechodu, která chrání nejen životní prostředí, ale také zdraví a pohodu lidí. No a ještě v Německu zůstanem, protože katastrofální prognóza zde v Německu, tedy katastrofální prognóza hospodářského růstu, cloumá snad všemi médii v Německu. Prognóza hospodářského růstu se snížila z 0,5 na 0,2%. No a žádné zlepšení v nedohlednu. Mezinárodní měnový fond vidí Německo na posledním místě mezi všemi průmyslovými zeměmi, pokud jde o ekonomický a hospodářský růst. No a s Německem tím samozřejmě trpí i celá Evropa a Českou republiku nevýjímaje. Co se týče té energetiky, tak tady mám jednu aktuální a velice zajímavou zprávu dokazující, jak ta energetická transformace báječně funguje. Německý Oranienburg se totiž potýká s výrazným nedostatkem elektřiny. Energetická krize v Oranienburgu. Toto město se potýká s nedostatkem elektřiny kvůli přechodu na novou udržitelnou energii. Braniborské město Oranienburg se potýká s nečekaným problémem. Příliv bohatých občanů z Berlína vede k drastickému nárůstu poptávky po elektřině, která přesahuje stávající kapacitu městských podniků. Novým obyvatelům již nelze dodávat elektřinu a není možné registrovat tepelná čerpadla a nabíjecí stanice pro elektromobily. Město, které dlouho považovalo příliv obyvatel za obohacení, nyní čelí dilematu.
Příchod mnoha domácností na energeticky úsporné vytápění pomocí tepelných čerpadel a rostoucí počet elektromobilů přispívají ke zvýšené spotřebě elektřiny. Kvůli nedostatečné kapacitě městských rozvodných závodů vzniká úzké hrdlo v dodávkách elektřiny, což by mohlo ovlivnit další rozvoj města. Městská rada Oranienburgu nyní usilovně hledá řešení energetické krize. Projednávají se opatření, jako je rozšíření infrastruktury pro dodávky elektřiny, podpora energeticky úsporných opatření a větší využívání obnovitelných zdrojů energie, aby byly dodávky elektřiny dlouhodobě zajištěny. Energetická krize v Oranienburgu jednoznačně ilustruje výzvy, kterým města v rámci přechodu na novou energetiku čelí. Příliv nových obyvatel a přechod na technologie šetrné ke klimatu jsou sice, řekněme, pozitivním jevem, ale zároveň vyžadují prozíravé plánování a investice do infrastruktury, aby byly zajištěny dodávky energie. Proč? Kromě přílivu nových občanů, těch bohatých, kteří již nechtějí žít v nebezpečném Berlíně, za to částečně může i rychlý přechod mnoha domácností právě na tepelná čerpadla. Ta totiž přirozeně spotřebovávají velké množství elektrické energie. A nová rozvodna bude dokončena, jestli vůbec, tak možná až v roce 2026. Tak, já tady přeskočím pár zpráv, ať se dostanu k důležitým zprávám. Podíváme se na německého kancléře Olafa Scholze a na to, jak se pěkně ztrapnil v Číně. Scholz je v Číně na státní návštěvě. Zprávy o tom bývají nulové i v Německu a v zahraničí se Scholz už nepoužívá ani jako zaplňovač mezer v tématech či textech u mainstreamových médií. Vypadá to, že jeho návštěva Číny je asi tak významná, jak včerejší deštík. Bývaly doby, kdy návštěvy německých kancléřů v zahraničí byly vrcholem diplomacie. To výslovně odkazuje na dobu míru. Samozřejmě, že ne každý německý kancléř byl v zahraničí zvlášť oblíbený, ovšem dnes spadají státní návštěvy německého kancléře v zahraničí do kategorie otravných povinností. Nejen mezi diplomaty, ale i mezi novináři. To lze sledovat při Scholzově návštěvě Číny. Komunističtí diplomaté druhé kategorie by ho přijali, avšak ani to se v podstatě nekonalo. Hrstka přítomných novinářů se zjevně rekrutovala z řad stážistů a začátečníků v médiích. Pokud by VDR, která byla financována z povinného odvodu ze základního zákona, nevyslala vlastní televizní tým, VDR spadá do konzorcia veřejnoprávních německých médií, tak by Scholzova návštěva by se ve zpravodajství pravděpodobně úplně, ale úplně ztratila. Německý kancléř je na jedné fotografii vidět, která si v džínách a svetru nese osobní zavazadlo a jarní bundu. Bez červeného koberce, bez fanfár, bez čestných projevů, bez vlajících praporů, přehlídek a čestné stráže, bez očí kamer a září reflektorů a bez uvítání představiteli Číny. Nějaký pan Scholz prostě jen jde na letiště betonové ploše. Pokles politického vnímání Spolkové republiky Německo způsobený současnou vládou lze jen stěží dokumentovat jasněji než tuto návštěvu. Předseda vlády,
který trpí částečnou ztrátou paměti. Neustále zmatený stážista na ministerstvu zahraničí, autor dětských knih, který fušuje do funkce ministra hospodářství, a negramotní vojáčci typu Annaleny Baerbockové, jejíž výroky těsně dostihuje paní ministryně Černochová v závěsu s panem Lipavským, tedy lidé, kteří donekonečna podněcují válku, to jsou ti nejlepší političtí hráči. Politika se totiž tvoří a stát se řídí. Opakováním ideologických floskulí ještě nikdo nikdy ničeho nedosáhl. No a když už jsme u těch ideologických floskulí, tak mezi jednu takovou už několik let omílanou od roku 2015 je, že migrace je skvělá, že potřebujeme odborníky, fyziky, jaderné fyziky a tak dále. A v podstatě jakákoliv kritika migrace je zde, řekněme, potlačována. Tak se pojďme podívat do Berlína. V Berlíně tasil 14-letý mladík mačetu. 16-letý mladík zranil muže mačetou a sanitka je zastavena davem 50 lidí v nouzové operaci v Berlíně Neukölln a nucena odvést dva muže s lehkými bodnými poraněními, zatímco uvnitř stále ležel pacient z pohotovosti. Jak informoval Berliner Zeitung, 25-letý muž a jeho otec cestovali po Berlíně, když se pohádali se třemi mladými lidmi. Najednou jeden ze tří mladých lidí ve věku pouhých 16 let vytáhne mačetu a zraní nohy 25-letého muže, který musel být následně převezen do nemocnice. Skupina se dala na útěk a policie zahájila pronásledování. No a nebyl to jediný incident. V Berlíně Neuköllnu, ovládaném Araby, zastavila skupina 50 lidí sanitku v pohotovostním režimu s modrým světlem a přinutila ji odvést dva muže, kteří utrpěli drobná bodná poranění noži. Opět informuje Berliner Zeitung. Sanitku pak následovalo několik tmavých limuzín. Záchranka vlastně chtěla co nejrychleji odvést pacienta na pohotovost do nemocnice. Takže toto je takový nový pořádek v Berlíně. No a když už jsme u toho terorismu a těmi útoky nožem, tak se pojďme podívat na další zprávu. Terorismus, útoky nožem a útoky islamistů, taková je realita. Varování před cestami do Německa. Řada zemí, které se účastní mistrovství Evropy ve fotbale v Německu od 14. června do 14. července, vydala varování před cestami do Německa. Riziko terorismu je všudy přítomné. S útoky nožem je potřeba počítat vždy a vysoké je i riziko islámsky motivovaných útoků. Vážení, to není sranda, to je skutečný fakt. V mnoha zemích účastnících se mistrovství Evropy ve fotbale, které se bude konat v Německu bude se konat od 14. června do 14. července, nevěří, že německé bezpečnostní orgány jsou schopny zaručit bezpečnost vlastních občanů, kteří chtějí sledovat tamní zápasy. V současné době jsou v médiích v horních titulcích i ve spodních titulcích zveřejňována cestovní varování pro Německo, typy, rady, čísla, tísňových volání a adresy vlastních zastoupení, to znamená velvyslanectví, konzulátů a podobně. Téměř ve všech zemích je zveřejňována jedna rada. Vyhněte se určitým regionům nebo čtvrtím, my to známe pod názvem no-go zóny. Výslovně se nedoporučují návštěvy cizineckých čtvrtí v Berlíně. Tady můžeme zmínit Neukölln. Mimochodem jsme se o něm teďkom bavili, ale on tam patří i Friedrichshain, Kreuzberg, Mitte už,
a nebo Wedding. No ale týká se to i Kolína nad Rýnem, Gelsenkirchen, Dortmund, Frankfurt nad Mohanem. V zásadě platí, že během mistrovství Evropy je v Německu i tak zvýšené riziko teroristických útoků, zejména útoků motivovaných islámem. Kromě toho je třeba počítat s útoky nožem kdykoliv po celé zemi. Mladé ženy by v žádném případě neměly cestovat sami a židovští fanoušci by měli být rovněž zdrženliví, pokud jde o veřejné projevy jejich náboženského přesvědčení. Tato varování jsou oficiálními varováními, která zmiňují i mainstreamová média. Varování se týká také kapsářů, hráčů na šišky a dalších pachatelů trestné činnosti, zejména v metropolích. Tato varování jsou míněna zcela vážně, zatímco jiná spíše vyvolávají lehký úsměv nebo dokonce intenzivní zavrtění hlavou. Britské v uvozovkách autority varují své krajany před pitím německého piva, které je mnohem silnější než britské. Tomu se smějí zejména mluvčí skotských fanoušků. Tartanová armáda, jak se skotským fotbalovým fanouškům říká, dorazí v počtu asi 100 až 150 tisíc horalů a ti se nebojí ničeho, ani německého piva. Podobně se vyjadřují i mluvčí anglických fotbalových fanoušků. Budou se chovat slušně a skonzumují jedno nebo dvě piva. Bylo by téměř pobuřující, kdyby tato kulturní rozmanitost nebyla v domovině piva plně uznávána. V současné době se odhaduje, že na mistrovství Evropy do Německa přijede zhruba 500 000 fanoušků z Anglie a Skotska. Pokud bude euro vůči britské libře i nadále ztrácet, jako je tomu v současnosti, až do června, mohlo by se toto číslo podle britských prognóz ještě výrazně zvýšit. Obecné varování před cestami do Německa však zůstává v platnosti. Na tom nic nezmění ani vzletná hesla zástupců fanoušků. No a u terorismu ještě zůstaneme, protože si připomeneme dvě otřesné události, tentokrát z Austrálie. V první události byl případ pobodání. Austrálii otřásly případy pobodání. 6 mrtvých, 8 zraněných. Vrah s nožem nevybíravě bodal do lidí v Sydney. V sobotu odpoledne pobodal muž s nožem lidi v nákupním centru. Zabil 6 lidí a dalších 8, včetně dítěte, zranil. V sobotu odpoledne vousatý muž jižanského vzhledu s nožem náhodně zaútočil a pobodal lidi v nákupním centru v Sydney, jak informovala zpráva německého mainstreamového deníku Die Welt. Muž zabil 6 lidí a dalších 8 zranil, včetně 9měsíčního dítěte. Pachateli v páchání dalších trestných činů nejprve zabránili stateční kolem jdoucí, poté ho zastřelila policistka, aby zabránila dalším obětem. Pachatelem byl 40-letý muž, který je policii znám. Podle sydnejské policie se nejedná o teroristický čin. No ale aby toho nebylo málo, tak krátce na to se stal další krvavý útok v Sydney, kdy byl zraněn biskup a návštěvník kostela. V asyrském kostele v Sydney došlo k šokujícímu útoku, při kterém byl pobodán známý biskup Marmary Emanuel a 4 návštěvníci kostela. K incidentu došlo jen několik dní po smrtícím útoku nožem v nákupním centru v Sydney, při kterém zemřelo 6 lidí a 8 z nich bylo zraněno. Biskup a návštěvníci kostela byli napadeni během mše, což vedlo k masovým nepokojům, když se stovky lidí snažili pachatele zadržet. Policie pak musela zasáhnout a zabarikádovat se, aby pachatele ochránila. Existuje podezření, že útok může souviset s exilovým irácko-syrským konfliktem mezi křesťany a muslimy. Spekuluje se také o tom, že útok byl spáchán kvůli biskupovým politickým kázáním namířeným proti otázkám, jako je ruská válka, koronavirus, izraelsko-palestinský konflikt a nebo hnutí LGBTQ.
Emanuel, který je znám jako představitel konzervativní asyrské pravoslavné církve, vzbudil během pandemie pozornost svým kritickým postojem k lockdownům a očkování. Jeho kontroverzní kázání, která vysílal živě na YouTube a sociálních sítích, přilákala velké množství příznivců a vyvolala rozruch svými přísnými názory na různé politické otázky. Já jsem jedno z těch jeho kázání viděl a on skutečně v těch svých kázáních vysloveně nejenom, že zmiňuje Billa Gatese a politiky a struktury, které na tom korona podvodu vydělávaly obrovské peníze, ale i vazby mezi nimi a samozřejmě, pardon, bez jakýchkoliv servítek. Nicméně pojďme dál. Během vlády Islámského státu v severovýchodní Sýrii a severozápadním Iráku byly radikálními sunnickými milicemi Islámského státu zabity tisíce asyrských křesťanů. Já zdůrazňuji asyrských, nikoliv syrských. Nelze také vyloučit, že útok byl namířen proti jeho politickým kázáním. Biskup Marmary Emanuel se vyjadřoval, jak jsem říkal, k ruské válce, koronaviru, izraelsko-palestinskému konfliktu a hnutí LGBTQ. No a pojďme se podívat ještě na poslední zprávu, protože ty další si necháme do pátečního vysílání. Ty se týkají Brazílie, Elona Muska, sítě X, tedy bývalého Twitteru, a zejména vměšováním se a ovlivňováním voleb. Ale nyní ještě zůstaneme v Evropě a podíváme se do Švédska. Policie v Malmo se připravuje na velké dny bojů. Policie v Malmo se připravuje na velké bojové dny. Palestinské skupiny chtějí na ESC, což je ten Eurovision Song Contest, nebo také též známý jako písňová soutěž Eurovize, demonstrovat proti Izraeli. Písňová soutěž Eurovize se bude konat začátkem května ve švédském Malmo. Rusko je z účasti vyloučeno, účastní se Izrael. Řada palestinských skupin chce Eurovizi využít jako záminku k demonstraci proti Izraeli, údajně pokojně. Policie v Malmo a v celém Švédsku se připravuje na velké dny plné bojů. Údajně zcela apolitická písňová soutěž Eurovize, dříve Grand Prix Eurovision de la Chanson, nyní Eurovision Song Contest, zkráceně ESC, se již dávno zvrhla v politickou událost nejhoršího druhu. Hudební v uvozovkách kvalita některých účinkujících je na tak nízké úrovni, že by je z pódia vykřičeli na každé vesnické diskotéce. Ve skutečnosti tato akce nežije z výkonu, ale z peněz velkých televizních stanic Eurovize, které do této soutěže pumpují miliony. Není překvapením, že jedním z hlavních dárců je například německá veřejnoprávní ARD, která je financována z povinných poplatků v Německu známých jako GEZ. Proto má německá účast na finálovém večeru vždy pevně dané startovní místo a s nepěknou pravidelností si vede mimořádně špatně. I to svědčí o tom, jak je vševědoucí politika německé vlády honorována ostatními evropskými zeměmi. Četné palestinské skupiny chtějí letošní Eurovision Song Contest, které se koná začátkem května ve švédském Malmo, tedy využít jako údajně mírový protest proti Izraeli. Na rozdíl od Ruska, které bylo z Eurovize vyloučeno, se Izrael může soutěže zúčastnit. K velké nelibosti Palestinců a jejich příznivců. V souvislosti s Eurovision Song Contest se proto konalo velké množství protestních akcí. Mezi účastníky těchto protestů jsou i známé skupiny, které jsou považovány za příznivce teroristů z Hamásu nebo jiných palestinských teroristických jednotek. Z minulosti je známo, že tyto údajně pokojné protesty příliš pokojné nejsou. V souladu s tím se policie v Malmo a v celém Švédsku připravila na
velké dny bojů. Podle zpráv z tisku budou policii v Malmö podporovat dokonce i policejní jednotky z Dánska a Norska. Policejní šéf v Malmö tvrdí, že se co nejlépe zorganizovali, aby zabránili nepokojům a excesům násilí. Já k tomu jen dodám, že jednou z výherkyň v uvozovkách z Malmö, z Eurovision Song Contest, byla i Conchita Wurst, tedy ten transvestita rakouský, kterého si jistě všichni velmi dobře pamatujete a znáte ho z médií. Takže to toliko k právě politizaci celých těchto mezinárodních, řekněme, soutěží. Já doufám, že Česká republika vypadne hned jako mezi prvními, jak je tomu zvykem, protože mně přijde tato soutěž prostě nedůstojná. Tak, protože máme posledních pár vteřin do konce, tak novou zprávu načínat nebudu, vážení a milí posluchači. To je ode mě ze studia Berlín Svobodného rádia pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a budu se s vámi těšit v pátek od 19.00 na Svobodném rádiu opět naslyšenou. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer.